Kostol svätej Kataríny v Handlovej bol postavený v rokoch 1340 až 1360 na pozemku, na ktorý sa poskladali veriaci. V roku 1502 kostol vyhorel, o necelých 100 rokov ho zničili Tatári. 18. storočie prinieslo jeho barokizáciu a prestavbu veže do dnešnej krásnej podoby s cibuľovitou strechou a šindľovou krytinou. V jeho histórii je však jedna etapa, o ktorej vieme veľmi málo. Tá do Handlovej priviedla Norberta Schmidta, architekta a vedúceho centra teológie a umení Katolíckej teologickej fakulty Univerzity Karlovej v Prahe. K Handlovskému kostelu som sa dostal oklikou přes Kolín nad Rýnem. A ja som stopoval, sledoval, mám hrozně rád architekta Rudolfa Schwarze, tak na břehu Rýna som sa dozvedel, že existuje v Podkarpaty městečko Krikrhau. A dlouho som nevedel, kde to městečko je. A pak som sa dozvedel, že to je Handlová, a tak som sa sem vypravil, protože ten architekt Rudolf Schwarz právě tady v Handlové postavil takovou strašně zajímavou věc. Od prestavby kostola a jeho rozšírenia uplynulo 80 rokov. Dielo však nestojí. Hovoříme o tom, o takové krátké fázi, kdy bylo třeba rozšířit tenhle ten starý gotický kostel. Ta potřeba už tu byla od 20. let, kdy první návrhy provedl architekt Jindřich Mergans, což byl žák slavného pražského nebo slovinského architekta, který působil v Praze, Josipa Plečníka. Ale tyhle ty plány se nějak neuskutečnily až teprve v roce 1940, když sem nastoupil farář Josef Steinhübel, tak tuhle tu myšlenku rozšířit kostel, protože už se věřící nevešli, tak vlastně začal vlastně hledat architekta v té nejšílenější době stavět přestavbu, rozšíření kostela. To jsme v letech 1942-43 vrcholí v podstatě ten útok na Rusko, na Sovětský svaz, druhá světová vojna, a tady v Handlové vlastně v takovém zákrytu, závětří vzniká něco úžasného. Rudolf Schwarz bol nemecký profesor architektúry, urbanista, tvorca kostolov a predstaviteľ moderny. Mě baví prostě tohle ten příběh rozkrývat, protože podle mě je aktuální do dneška, a také vlastně nacházet ty stopy tohohle jako rozporuplného tragického příběhu. Rudolf Schwarz navrhol pristaviť ku kostolu dve bočné lode s velkými oknami a interiérovými svetielkami, ktoré ho charakterizovali. Ten kostelík, ta přestavba je výjimečná v tom, že Rudolf Schwarz je opravdu skvělý architekt, výjimečný architekt. Je to ten, který obnovuje Kolín nad Rýnem po bombardování, kdy vlastně Kolíňané hledají nějakého architekta, který si nezadal s nacismem, tak vlastně toho profesora Schwarze berou a mění vlastně tenhle ten, kreslí ten základní plán toho hlavního města de facto Německé spolkové republiky, protože Bonn byla jenom taková ta správní jednotka, ale to kulturní město byl Kolín nad Rýnem, to starověké město, ten Řím severně od Alp, to Roma, nebo ta Colonia Santa, tak to staví ten Schwarz. A potom on je hlavně odborníkem na liturgii a na liturgickou architekturu. On se kamarádil s Romano Guardinim, což je taková ohromná postava, teolog, filozof a právě také vůdce takového liturgického hnutí, nebo myslitel, nebo promýšlitel, který psal krásné knížky, které možná čtete i na Slovensku, třeba O duchu liturgie si znáte, nebo Posvátná znamení. To jsou knížky, které se čtou do dneška. A je to vlastně ta změna v katolické církvi, kdy se hlouběji promýšlí liturgie a společně s liturgií vlastně liturgický prostor. A ty první radikální pokusy o obnovu se dějí právě v tom tandemu Rudolf Schwarz a Romano Guardini na hradě Rottenfels, pak staví Schwarz před válkou ještě takový radikální kostel v Cáchách. A pak teda upadá do nemilosti, v 35 letech ho nacisté posílají do důchodu, ale jak se ta doba jako zhoršuje, tak paradoxně se v Německu jako uvolňuje, tak on může zase stavět a dostane tenhle ten úkol tady od handlovského faráře rozšířit vlastně ten kostelík tady, a tady vznikne úžasná věc, tady vznikne vlastně taková liturgická raketa podle toho nejnovějšího přemýšlení o tom, jak by vlastně liturgie měla být. A ta novost spočívá v tom, že oltář je uprostřed kostela pod gotickým baldachínem a lidé věřící vlastně stojí kolem oltáře. Jsme 20 let před druhým vatikánským koncilem a tady už vlastně se staví a realizuje něco, co o desetiletí vlastně předbíhá dobu.
Stavba sa začala, takmer sa dokončila a v roku 1943 v nej bolo prvé birmovanie, hoci oltár bol ešte provizorný. A potom teda dostane zásah, tato přestavba, ale vůbec není zničená. Ona vlastně stojí intaktně a až pak vlastně ty poválečné handrkování, změna obyvatel, změna režimu, ten ateistický režim, který nechce mít vlastně kostel ve městě, v Báňském městě, tak vlastně tyhle ty stopy toho kostela odstraní. A to teda správně chápem, tak nám s něj nezostalo nič. Vůbec nic. Bylo pár plánů, pár fotografií, nějaké dopisy, ani ne ty hlavní, a to je vlastně to, co tady teďkon pátrám, jestli se nedá ještě najít nějaké, nedají najít nějaké stopy, víc stop vlastně po tomhletom příběhu, protože ten příběh je pak zajímavý a tragický samozřejmě i v různých dalších aspektech a myslím si, že nestratil nic na své aktuálnosti, jo, v tomhletom smyslu, v tom potýkání se lidí různých etnik, v tom, jak žít současné křesťanství. Je tam samozřejmě také ten aspekt toho, že farář Steinhübl byl teda poslancem slovenského štátu. To znamená to pokušení katolické církve k nějaké radikální politice. To jsou věci, které bohužel jsou stále aktuální. A pak v prosinci 44 vlastně odcházejí z Handlové ženy a děti, nebo nejdříve děti, pak ženy, starci, nemocní, a těsně před Velikonocemi 45, to znamená týden po tom výbuchu, odcházejí všichni muži. Kostol s nedokončenou prestavbou stojí poškodený bombardovaním až do roku 1956. Němci jsou preč, farár Steinhübl je odsouděný. Chvilku se vůbec bojuje o to, aby tady v Handlové kostel byl po roce 1948. Paradoxně až Gustáv Husák a jeho přímluva působí to, že se kostel aspoň v takové formě, jako ji máme dnes od architekta Chudomelky, ta přestavba je hodnotná, to je dobrá architektura, takže tu vůbec nějaký kostel dneska je druhý zázrak v podstatě. Ale to už je další příběh. Přestavba kostela svätej Kataríny v Handlovej je jediným dílem Rudolfa Schwarza mimo Německa. Tohle je úplně výjimečná věc. On působil v Kolíně nad Rýnem, ve Stuttgartu, v Poríní v podstatě. On potom po válce vedle toho, že rekonstruoval a nakreslil ten masterplán pro Kolín nad Rýnem, tak tam postavil přes 30 nových kostelů, jako těch nejkrásnějších, nejlepších kostelů německé sakrální architektury, co máme. Já jsem původně šel sem s tím, že se dozvím o tom, jak vzniklo to nové, čo je teraz uprostred kostola, čo tvorí loď kostola, a v podstate som sa dozvedel o projekte, o ktorom som doteraz vôbec netušil. Asi preto, že ten jeho výsledok trval tak krátko. Že toho zasiahol koniec vojny, bombardovanie a potom následné politické zmeny, ktoré tento veľkolepý projekt zrovnali so zemou. Kdyby ten kostelík, znáte to, v dějinách žádný kdyby nejsou, ale kdyby ten kostelík dneska stál, tak sem jezdí výpravy studentů architektury a bohosloví se dívat na to, co se tenkrát vlastně, čeho bylo možné dosáhnout. A dovolím si říct, že na území Československa by to i dodnes byla vlastně nejradikálnější a nejzajímavější liturgická stavba.